Nejaktuálnější historie Strassenfestu započala v Chuchelné v roce 2004, kdy se lidé sešli na ulici Petra Bezruče. V roce 2009 pak předala ulice Mírová pomyslný klíč ke konání akce ulicím Křížkova, Masarykova a ulici Komenského. Tím, že jsme stranou předávající, tak práce naše byla podstatně snazší než v případě strany přebírající. Sešli jsme se, řekněme, třikrát po půl hodině. Hlavní manažerkou naší je naše účetní obecního úřadu, která se stavila scénář a podle něj jsme to nacvičili. A toto předvedeme u Slavobrány, až se setkáme stranou přebírající. Vše odstartovalo u obecního úřadu, kde se sešli představitelé ulice Mírová jako zástupci mnoha zemí. A tak zde byli k vidění pastevci ze Slovenska, duchovní otec z Polska, ruské pohádkové osobnosti jako Nastěnka či dědeček Hříbeček. Nechyběli však ani temperamentní Španělé a noblesní Italové. Zavítala zde také známá filmová postava Joffre se svou Angelikou. Němci v tradičním oblečení dokonce i zatančili. Až z Londýna pak přiletěla vysokoškolská profesorka. Největší úspěch pak sklidili hosté z koutu nejvzdálenějších, jak je místní nazývají, ťamani. Vše poté uzavřeli pro naši oblast typičtí prajzáci. Slavnostní průvod od obecního úřadu tak skýtal široký záběr mezinárodních účastníků. Do kroku jim hrála kapela pana Fojtíka z Píště. Když průvod dospěl k svému cíli, k novému pořadateli Strassenfestu, čekali zde houfy pionýrů, kteří všem již z dálky mávali. Přivítali je klasicky, tak říkajíc, dali si poštamprli a cíli je chlebem a solí. Průvod se dále přesunul k památníku, kde malé hrdé pionýrky zaspívaly klasické písně. Průvod se pak dál do pohybu. Prošel s velkou slávou a ovacemi všech přítomných. Pak už se všichni rozmísili k jednotlivým stánkům, kde na ně čekaly různé dobroty, ať už makrely, topinky, kýty či sladké koláče a cukrovinky. Opravdu musím říci, že občané jsou vstřícní, snaží se tu tradici udržovat a začátkem tohoto roku již paní Regina Olejáková, což je představitelka strany přebírající, udělala taky scénář. Scházeli se tam ti občané, jednou mě taky pozvali na jejich setkání a viděl jsem, že to mají připraveno hezky. Z Chuchelné Markéta Jeníková.